Za jezdecký oddíl Srnin startuje hřebec Lordan a Kamil Papoušek. Lordan je hanoverský hřebec, ale je po holštýnském hřebci Lordanos, který byl synem Landose, tedy hřebce známém také v naší republice, neboť zde několik sezon inseminací působil. Jak Lordanos, tak Landos jsou vynikající producenti sportovních koní. Matka hřebce Lordan, kterého vidíme na parkouru, hanoverská klisna Lamona, po oldenborském hřebci Landor S, který byl v roce 1997 bundesšampionem ve skokových soutěžích a je také vynikajícím plemenným hřebcem. Má již 32 kérovaných synů.